Zároveň můžeš vidět to zároveň. Co je? Normálně to se do Pardubek, ne? No. A už se taky započát. Nejde. Teďka jsme, nevím kde. Teď jsme Na Stolovici. na Stolovice. To natáčí? Jo. Ty taky? Já ti fotím. Fotím, no. Počkej, au. Kruhový objezd tady, no. Velmi splašený kruhový objezd. Splašený otec. Kolíbatka. To taky otáčí. Nech to! To je zajímavé. A ten byla na rýmečku. No to je počura! To je taky. No prostě super. No, to. Nic nedělá. Nepustíme kapesník? Jo? Ten to asi drží jednou rukou salinu a druhou rukou nos. Ne? Já už jsem něco spát, jako jo. No co Prostě... super. Co? Ještě. Ještě popůjdeš. Já potřebuju. Teď já zase potřebuju na záchod, jo. Já taky potřebuji natáčet, ale za to jsme vyjeli. Tak proč ty nešla? Já jsem tak se posunul. je to růr. Pardubice, ulice. Je dlouho. Ty nechceš. Kolik je? Ještě půl hodiny bychom měli jen. Stávali jsme, kolik jsme to stávali? O půl šesté, kvůli pendule, protože chtěla udělat vlasy. Aby se vyposlala. Jinak jsme spali do 6, tak se chtěla. Ne, ale že se budila. Leželi jsme, já se děti spali na mě. Úplně klik. A já jsem úplně klik. To znáš? To znáš? Taky? A jak to dál je? Nevím. Ano. Ano. To byla hlasovat. Co ty chceš dělat? No, no, to si dělá srandu, ne? Ne.